Dobrý večer. Doufám, že se slyšíme. Vítám vás na dnešním webináři, který nese název Lidové zvyky a tradice. Mé jméno je Alena Rakoušová. Pracuji v rámci projektu SIPO jako vlastně v rámci Národního metodického kabinetu pro společenskovědní vzdělávání, kde připravujeme právě metodickou příručku, která se zabývá lidovými zvyky a tradicemi. A ráda bych vám s několika ukázkami bych vás ráda seznámila. Také pracuji nebo působím v rámci toho krajského metodického kabinetu pro první stupeň a pro předškolní vzdělávání. Také se podílím na vzdělávání učitelů, budoucích učitelů mateřských škol a prvního stupně na vysoké škole a na střední škole, kde také částečně vyučuji společenskovědní předměty. 25 let, asi přes čtvrtstoletí, pracuji jako učitelka prvního stupně, takže ty ukázky, které vám poskytnu, se budou týkat právě předškolního věku, mladšího školního věku, ale také toho předškolního období. Co se týče lidových zvyků a tradic, tak tady to téma vzešlo vlastně z praxe od učitelů, od těch oblastních kabinetů, kteří tedy nadnesli to téma, že v podstatě v současné době je to téma hodně zpracovávané v mateřské škole, v tom předškolním vzdělávání. Tam je těch materiálů poměrně hodně, ale na prvním stupni je ta potřeba také velká, ale vlastně neexistují na to žádné učebnice a hrozně málo materiálů a i kvalitních pracovních listů. A vlastně všichni si to vyrábíme, vytváříme ty pracovní listy, tak vlastně říkajíc na koleni. Takže vznikla taková potřeba v praxi se tím více zabývat a také, co jsem diskutovala právě s svými studenty, tak vlastně jsou to dálkoví studenti toho předškolního vzdělávání a vzdělávání na prvním stupni, tak ty v podstatě taky od nich vzešla tady ta potřeba zpracovávat, zabývat se tím a vymýšlet různé hry, jak to těm dětem vlastně zpřístupnit. Je to tematika docela náročná, ale naším úkolem je vlastně, řeknu didakticky, transformovat tato téma tak, aby bylo pro ty děti přiměřené věku a jejich chápání. Takže proto tady v těch dvou metodických kabinetech jsme se tím jak na oblasti, tak na kraji i na národní úrovni intenzivně zabývali. A samozřejmě, že ta tématika má svoje opodstatnění, má své zakotvení v současné době platném kurikulu a jak se přesvědčíte, tak se prolíná jak tím rámcovým vzdělávacím programem pro předškolní vzdělávání, tak i pro základní vzdělávání a pro gymnázium. Nejvíce se ta tematika vlastně odráží na kompetenci občanské, protože tam každé dítě by mělo respektovat, chránit a ocenit naše tradice a i kulturní a historické dědictví. Žák nebo dítě by mělo projevovat pozitivní postoj k uměleckým dílům, mělo by mít smysl pro kulturu a tvořivost, aktivně se zapojovat do kulturního dění a do sportovních aktivit. Tak to je, co se týče kompetencí a teď už teda blíže k tomu rámcovému vzdělávacímu programu pro předškolní vzdělávání, tak tam jsou lidové zvyky a tradice zakotveny přímo explicitně v té oblasti, v vzdělávací oblasti dítě a společnost. A tam právě jsou zakotveny aktivity, které přibližují dítěti svět kultury a umění a umožňují mu poznat rozmanitost kultur. A tam právě se to téma má prolínat napříč různými složkami výchov, takže jak výtvarnou výchovou, tak hudební, dramatickými činnostmi. Dítě má využívat příležitostí a seznamovat se přirozeným způsobem s různými tradicemi a zvyky běžnými v jeho kulturním prostředí. No a takový ten očekávaný výstup pro předškolní vzdělávání je tedy vnímat umělecké a kulturní podněty. V rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání je téma lidových zvyků a tradic trochu více implicitní, není tam tak jasně otevřeně napřímo
deklarované, jako je tomu v tom předškolním vzdělávání. Takže to základní vzdělávání se dělí na to první a druhé období, tak obě dvě ta období mají téma, takový ten vzdělávací okruh, lidé a čas v rámci vzdělávací oblasti člověk a jeho svět. Takže typicky je to přírodověda, vlastivěda, tak jak to většina škol vlastně přetvořila do toho školního vzdělávacího programu. Tak co se týče prvního období, tak tam dítě pojmenuje významné události regionu, takže ta tématika významně zasahuje do regionu, do těch regionálních prvků v učivu jednotlivých předmětů. Žák má uplatňovat elementární poznatky o zvicích a o práci lidí a na příkladech má porovnávat minulost a současnost. Ve druhém období, ve čtvrtém a pátém ročníku už srovnává a hodnotí na vybraných ukázkách způsob života a práce předků na našem území v minulosti a v současnosti. Lidové zvyky se různě transformují, různě se mění, přetváří, modernizují, takže jsou také určité zvláštnosti, regionální zvláštnosti, regionální specifika. Takže co se týče té metodické příručky pro lidové zvyky a tradice, kterou teď vytváříme v Národním metodickém kabinetu, tak tam jsou i některé právě regionální zajímavosti, hlavně co se týče Středočeského kraje, tak tam vlastně jsou takové drobnosti, které jsou typické pro tady ten region. Ale v zásadě by vlastně každý z nás, každý učitel by měl umět vytvořit si na míru dětem, na míru svým žákům takové pracovní listy, které ty regionální specifika a regionální prvky vlastně s nimi počítají a zařazují je do učiva těch standardních vyučovacích předmětů, které jsou v tom kurikulu, v těch osnovách základní školy, té dané základní školy. Takže ten další takový výstup je, že žák vyjmenuje nejvýznamnější kulturní, historické a přírodní památky okolí svého bydliště. Projevuje se to samozřejmě také v učivu, takže se žák orientuje v čase, orientuje se v časovém řádu, určuje čas, rozumí současnosti a minulosti ve svém životě. A také rozumí, proč slavíme státní svátky, proč právě slavíme svatého Václava, proč ten den máme státní svátek a proč to nazýváme Dnem české státnosti. Pardon. A rozumí také těm významným dnům. Pak jsou to teda regionální památky, takže to se týká hlavně péče o památky. A také se to dotýká tematiky bájí a mýtů a různých pověstí a samozřejmě legend, které se váží k tomu určitému lidovému zvyku. Tak to by bylo k tomu oboru a oblasti člověk a jeho svět. A potom tady máme také oblast jazyk a jazyková komunikace, do které to téma lidové zvyky také vlastně intervenuje nebo z něho čerpá, protože ten jazyk chápeme jako vlastně instrument k tomu, aby to dítě mohlo získávat nové znalosti, aby mohlo číst, aby mohlo získávat informace a pracovalo právě tvořivě s literárním textem podle pokynu učitele, podle svých schopností a později teda už čte pro zážitek nebo naslouchá čtenému projevu. Takže to vlastně, to téma se dá zařadit do hádanek, říkanek, básní, bajek, pohádek, povídek a prostě se tam to dítě seznamuje s dalšími pojmy, které patří do toho okruhu jazyk a jazyková komunikace. Je to zvláštní, že na prvním stupni se vlastně podle rámcového vzdělávacího programu s pojmem pronostika nesetkává ten rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, nepočítá s tím, že se žáci budou učit pronostiky, ale je to zakotveno v tom rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání, kde vlastně se děti s pronostikami běžně setkávají, což je zvláštní, protože naopak se domnívám, že pronostiky jsou pro ty děti velice náročné a je těžké i na prvním stupni jim porozumět. Takže vlastně
se to probere na tom té předškolní výchově a potom se k tomu už jakoby podle rámcového programu nemusíme vracet. Tak dále na prvním stupni tady to téma náleží do oblasti člověk a svět práce, co hlavně teda v tom druhém období využívá při tvořivých činnostech různých materiálů, které se váží k lidovým tradicím. No a využívá také technickou dokumentaci, když si připravuje vlastní jednoduchý náčrt výrobku a pracuje s jednoduchou technickou dokumentací a právě se orientuje v pracovních postupech a návodech. Na druhém stupni v rámci oblasti člověk a svět práce také pracuje s tou jednoduchou technickou dokumentací a učivem je tam technika, volný čas a tradice a řemesla. Potom na druhém stupni v rámci cizího jazyka nebo dalšího cizího jazyka se seznamuje s odlišnostmi ve způsobu života lidí v jiných zemích, tak tam se zase využívá metoda CLIL, kde vlastně se probírá ta tematika lidových zvyků a tradic v zahraničí. Tak, jakoby nejvíce se projevuje to téma lidových zvyků v oblasti nebo vlastně v tom okruhu vzdělávacího oboru výchova občanství, kde se děti nebo žáci seznamují s tématy regionu našeho kraje, zajímají se o památná místa, zabývají se tématikou významných rodáků, místních tradic, ochranou kulturních památek, přírodních objektů a majetku a tak dále. Takže to je té výchově občanství a na druhém stupni potom hudební výchova. Tam je to v poslechových činnostech, kdy se žák seznamuje s hudebními styly a žánry a učí se chápat funkci těchto stylů a žánrů vzhledem k životu jedince i společnosti, kulturním tradicím a zvykům. Tak ještě jenom tak na okraj bych chtěla podotknout, že téma je vhodné zařadit do těch průřezových témat multikulturní výchova. Je to vlastně téma, které má procházet také napříč vyučovacími předměty, umožňuje žákům seznamovat se s rozmanitostí různých kultur, tradicemi, s hodnotami a na pozadí této rozmanitosti si pak žáci mohou lépe uvědomovat i svoji vlastní kulturu, svoji identitu, svoje hodnoty a tradice. Pak se to týká ještě jednoho z těch dvou průřezových témat, to je výchova v myšlení v evropských a globálních souvislostech. Je to ten okruh Evropa a svět nás zajímá, takže tam se seznamují s rodinnými příběhy, se zkušenostmi z Evropy a ze světa, s různými artefakty v blízkém okolí, které mají vztah k Evropě a k světu a vlastně k životu dětí v jiných zemích. Zabývají se lidovou slovesností, zvyky a tradicemi národů Evropy. No a pak teda, co se týče, pokud tady někdo učí na střední škole, na gymnáziu, tak tam asi nás nepřekvapí, že se téma lidových zvyků a tradic objevuje v dějepisu, v okruhu moderní doba, v soudobých dějinách a tam je to jako očekávaný výstup, trošičku ze široka formulováno. Student má vysvětlit lidská práva v souvislosti s evropskou kulturní tradicí, má znát základní instituce sjednocující se Evropy a má znát jejich úlohu a fungování. No a úplně nejvíc je tematika patrná na geografii, na tom okruhu sociální prostředí, kdy výstupem pro studenty je jazyková, náboženská a kulturní a politická specifika, které mají studenti znát s ohledem na způsob života a životní úroveň v kulturních regionech světa. No a potom v tom okruhu regiony, tam vlastně student rozlišuje na konkrétních územních příkladech mikroregionální, státní a makroregionální a globální geografickou dimenzi, vymezí místní region podle bydliště, školy a tak dále.
Tak to by bylo jen tak k tomu zakotvení v rámcových vzdělávacích programech, co se týče gymnázia, tak také je to ještě možné probírat v rámci průřezového tématu multikulturní výchova a výchova k myšlení v evropských a globálních souvislostech. Některé školy mají tato průřezová témata zařazená jako samostatný vyučovací předmět. No a co se týče tedy praxe, tak snažili jsme se lidové zvyky a tradice, to, co o nich víme, transformovat do didakticky tak, aby to bylo věkově přiměřené žákům prvního stupně a dětem předškolního věku. Takže naším úkolem bylo zprostředkovat staré obyčeje, a to i takové, které jsou méně známé, nebo jsou to pozapomenuté zvyky, a chtěli jsme, aby opět ožili v životě školy a byly vlastně probírány v rámci takových těch projektů, celoškolních projektů, které mají třeba i mimoškolní relevanci, takže vlastně je možné do toho zařadit i zakomponovat i ostatní lidi v blízkém okolí, i občany, a nebo prostě širší okolí školy. Nejvhodnější na to je spirálové osnování, protože ty výroční zvyky se právě pravidelně opakují, takže tam vlastně je možné to téma brát každý rok, například právě svatý Václav nebo to, co teď právě aktuální v době adventu, tak to je možné brát každý rok, ale vždycky na trochu vyšší úrovni. Takže nejvíce se tam uplatňuje blokové vyučování, nemusí to hned být projekt, v jehož rámci děti vytváří nějaký konkrétní produkt a ten produkt je potom výsledkem toho projektu. Může to být jenom prostě výuka toho tématu, ve kterém vlastně integrujete všechno, veškeré učivo ostatních vyučovacích předmětů, které byste v tom daném období museli splnit. Akorát, že ho plníte vlastně na tom tématu toho konkrétního obyčeje nebo lidového zvyku, takže vlastně nejvíce se tam uplatňuje integrace obsahu. Tak, co se týče témat, tak jak pro mateřské školy, tak pro první stupeň je možné tu tématiku učit podle povolání, tak hlavně v tom předškolním období kolegyně z mateřských škol mají zpracovanou tématiku poměrně dobře, tu tématiku povolání, takže se tam, já nevím, zabývají patronem hasičů nebo myslivců, takže nevím, svatý Florián nebo svatý Hubert a další. Je možné také právě seznamovat žáky s těmi výročními zvyky, takže je možné to uchopit tedy buď jako výuku těch povolání, jako motivační téma, to uchopit tak, aby žáky nebo ty předškolní děti se zabývaly těmi povolání, anebo právě podle výročních zvyků, takže tam zařazujeme masopust, postní období, Velikonoce, máje, letnice, a typicky tam patří do tohoto období jízda králů, potom tedy svatojánská noc, senoseče, posvícení, až třeba památka zesnulých, svatomartinské oslavy nebo svatoondřejská tradice a tak dále. No a je také možné uchopit jako jednotlivá témata, takže vlastně personalizujeme jednotlivá témata podle osobností, které jakoby zastřešují to téma. Takže v únoru ve školkách nebo na školách se probírá téma svatého Blažeje, to je 3. února, 6. února potom svatá Dorota, svatý Valentín 14. února, svatý Matěj 24. února, svatý Řehoř, tam je to moc pěkný téma, které se týká zvonů, zvonků, a je možné to uchopit tímhle způsobem i pro to předškolní období, i pro první stupeň. A svatý Josef potom 19. března je možné také slavit Mezinárodní den země, v dubnu svatý Jiří, velice oblíbená je Filipo Jakubská noc 30. dubna, svatý Florian teda 4. května, svatý Jan Nepomucký 16. května, svatý Medard 8. června, svatý Vít a tak dále.
zajímavé, takové to, co děti velice motivuje, je právě ten svatý Václav, to téma rytířství pro ty menší děti, protože tam ta politická témata na prvním stupni se velice špatně vykládají. Takže je důležité to uchopit, já vám to pak ukážu na těch jednotlivých pracovních listech. Potom svatý František jako Světový den zvířat 4.10., dušičky 1. listopadu, protože ne každá škola, ne každý učitel chce učit Halloween, takže velice často si kolegyně stěžují na to, že těm dušičkám je těch materiálů velice málo, když to k tomu Halloweenu je toho velice moc a je to jako, chápu to jako takový balast, kterým se třeba ne každý chce zabývat. No a velice populární tedy svatý Martin nebo svatá Kateřina, zvyky na svatého Ondřeje, svatou Barboru 4.12., samozřejmě Mikuláš, svatý Ambrož 7.12., Lucie 13. prosince, svatý Štěpán a svatý Silvestr 31.12. Takže já bych vám teď ráda ukázala ty jednotlivé pracovní listy. To první téma se týká dne české státnosti na svatého Václava a pak jsme teda rozpracovávali Světový den zvířat na svatého Františka asi si v říjnu. Je to teda první stupeň pro druhý ročník, takže pokud učíte jinou třídu, tak to určitě nevadí, protože třeba načerpáte nějakou inspiraci. Nevím, jestli se mi podaří ty pracovní listy sdílet. Chtěla jsem tady pracovní listy, které se týkají svatého Václava. Pokud teda už to máte před sebou otevřené, aspoň z toho odkazu, který jsem vám poslala, tak já vám k tomu poskytnu takový základní komentář. Tak co se týče žáků druhého ročníku, tak tam samozřejmě není možné jim vysvětlovat nějaké jako hlubší historické souvislosti, tak tam jsme na to šli přes téma rytíři, protože pro každého rytíře k rytířství vedla dlouhá cesta, protože v 7 letech se stávali hoši bohatých rodičů pážetem, pak se připravovali na další vznešený život, který vedl k tomu, že sloužili svému pánu na honech, na cestách, při hostinách, sloužili jako poslové a nosili svému pánu většinou dobré zprávy. A pážata musela v té době uctívat Boha, musela být zdvořilá k ženám. Když páže dosáhlo 14 let, tak se stalo zbrojnošem. Nosil svému pánu zbroj, ta byla velice těžká, staral se o koně a když mu bylo 21, tak ho panovník pasoval na rytíře o velikonoční noci. Tak přišli jsme si takový krátký text, ve kterém měli žáci najít slova panoš, rytíř, zbrojnoš, páže. Pak jsme si, ano, děkuji, vidím, že vidíte pracovní list, tak to jsem ráda. Tak protože to byla látka druhého ročníku, tak tam jejich úkolem bylo seřadit tady ta slova podle abecedy. My už jsme teda probrali abecedu, už jsme se naučili řadit slova podle prvních písmen, ale tady jsme se setkali poprvé s problémem, že tady máme dokonce dvě slova, která začínají na P a také to druhé písmenko mají stejné. Takže snažili jsme se přijít na to, jak podle jakého pravidla budeme ta slova seřazovat. Takže na několika ukázkách jsme zjistili, odhalili jsme to pravidlo, že teda to seřadíme podle toho třetího písmenka, takže v tomhle případě je to N a tady Ž. Takže když jsme to seřadili podle abecedy, tak jsme si vybrali děti, které mají stejné počáteční jméno a snažili jsme se je seřadit podle abecedy, tedy u tabule a oni podle toho, jak jsme seřazovali, tak si měli nastoupit tabuli a seřadit se podle abecedy. No, potom dalším takovým úkolem bylo téma ostřižin. To je právě ten úsek, kdy se to dítě může identifikovat vlastně s tím věkem svatého Václava, když bylo dítětem a když vlastně se cítil na cestě k
rytířství. Jedním z takových rytířů byl právě kníže Václav, byl knížetem z rodu Přemyslovců, měl bratra Boleslava a když byli oba chlapci malí, starala se o něj jejich babička Ludmila a když bylo Václavovi 7 let, čekala ho velká slavnost. Ta slavnost se nazývala postřižiny. Víš proč? Při slavnosti postřižince stříhali vlasy. Otec Václava byl kníže Vratislav, ten pozval na slavnost biskupa a každý z velmožů malému Václavovi ustřihl pramen vlasů. Václavův otec ho prohlásil za svého následníka. To byl konec Václavova dětství. Lidé ho přestali považovat totiž za chlapce a viděli v něm budoucího panovníka. Proto, aby byl Václav dobrý panovník, musel se moc učit. Chtěl být dobrým vládcem, takže byl i pilným žákem. Otec Václavovi zajistil vynikající vzdělání u mnichů na škole v Buči. Nebylo zvykem, aby lidé v té době uměli číst, psát a počítat. Ani panovníci to neuměli. Václav uměl nejen číst, psát a počítat, ale ovládal i latinu. Latinský jazyk byl jazykem vzdělanců, podobně jako dnes angličtina. Václav byl považován za velmi vzdělaného a moudrého vládce, přesto nebyl vzdělaný tak, jako jsme my v dnešním slova smyslu dnes. Víš, jak mniši učili Václava číst? Václav se musel učit žalmy z Bible z paměti. Když se je naučil, ukázali mu mniši zapsané žalmy. Tak Václav porovnával texty vybavené z paměti s texty zapsanými. Tím se naučil, jak které písmenko vypadá. Pouhé dobré vzdělání by Václavovi k panování nestačilo. Mniši ho ještě museli naučit, jak správně žít. Když jeho otec zemřel, byl Václav ještě malý chlapec a tak dále. Takže tady k tomu se váže úkol rozstřídit jména vlastní a jména obecná, takže tady je výčet těch jmen a slov kníže, Václav, Drahomíra, Vratislav, Mnich, Ludmila, Boleslav, otec. Otec je tady v tom textu s velkým O, takže mají učit, že to je jméno obecné. Tak další taková aktivita, rodiště svatého Václava ze slova stochův. Václav měl podle pověsti stochův, které se o ně starali a na obrázku je socha, kde má svatý Václav vlastní štít a jako správný rytíř drží v ruce kopí a má na sobě drátinou košili a na hlavě helmu. To vše tvořilo zbroj, která měla hmotnost 10 kilogramů. Štít sloužil k obraně a úkolem žáků je vymyslet si svůj štít, na kterém by byl jejich vlastní erb, díky kterému se potom žáci měli vzájemně poznat. Takže pak jsme si setřídili ty jednotlivé erby a děti tam kreslili to, co je pro ně typické, takže většinou koníčky, zájmy a podle toho je měli ostatní spolužáci poznat, komu ten erb patří na tom štítu. Tak potom tady měli nakreslit vinný keř s hrozny, hrozny vybarvit a do košíků rozdělit Václavovi sklizenou vinnou révu. Tak tady to téma se výborně hodí k pouti, k téma pouť a posvícení. Takže vždycky se ty poutě konaly ke kostelům zasvěceným v tomhle případě svatému Václavovi a s putováním ke kostelům a sochám a kapličkám svatého Václava bylo spojeno posvícení. Posvícení byla výroční slavnost, která se slavila většinou v neděli před svátkem nebo po svátku svatého Václava a tím tam vlastně můžeme zakomponovat hudební výchovu spojenou s nějakým pohybem, s nějakým jednoduchým tanečkem, rytmickým cvičením a tak dále. Takže to je zlaté posvícení a další a další. No a potom teda samozřejmě tam patří i matematika a v tomhle případě to bylo procvičování a tady jsme si vlastně, pokud to vidíte, tak na té jedné z těch stran jsou takové obalovánky se svatým Václavem, kde mají vlastně vybarvit výsledek nějakého příkladu, tak vybarvit podle návodu, podle barvy, takže třeba červeně tady vidíme zadání a výsledek vybarvit to pole s tím výsledkem, tou příslušnou barvou. No a další takové téma, které se nám hodí do Vánoc, je právě svatý František. Já teda teď o tom budu hovořit v souvislosti se Světovým dnem zvířat podle
podle OSN a tam vlastně to tak jako zaštiťovala ta osoba svatého Františka a to můžeme vlastně na to s výhodou navázat právě v době Vánoc, když hovoříme o jesličkách. Tak ten Světový den zvířat jsme zahájili zase takovým dialogem. Každý měl říct, které zvířátko má nejraději. Některé děti samozřejmě doma zvířátko chovají, takže starají se o ně. A tvořili jsme věty, takže podle jmén dětí, takže třeba Bára venčí pejska, a tvořili jsme větu, kočka se toulá po poli, vlk spí, medvěd spí zimním spánkem, liška ulovila kořist a tak dále. Takže na ta jednotlivá zvířátka, která oni jmenovali, tak tam jsme tvořili větu, protože cílem byla tvorba vět oznamovacích, odlišit od vět tázacích. Takže jsme určovali, z kolika slov se věty skládají, zahráli jsme si slovní fotbal, takže tady vidíme příklad řešení a použili jsme hlavně teda ta slova, která děti jmenovali, tak ty jsme vypisovali na tavoli a z nich jsme pak tvořili slovní fotbal. Podtržená slova tady, tak jsem teda vybrala slova, která by bylo dobré seřadit podle abecedy, takže se mi podtrhla a tato podtržená slova potom samostatně zkusili seřadit podle abecedy. No a pak jsme si říkali, proč vůbec slavíme Světový den zvířat, takže měli jsme tiché a hlasité čtení a tam jsme četli, jak František kázal vlkům. Potom velice pěkně je vlastně popsaný přístup ke zvířatům v povídání o pejskově a kočičce, což je právě pro druhý ročník ideální knížka pro čtení. Tady jsme si četli úryvek, jak teda některé děti chovají ke kočičkám, pejskům, že je tahají za ocas a tak dál. Tak to taky vidíte v tom materiálu, na který jsem vám dala odkaz a pak jsme teda zpívali Svátek zvířat od Zdenka Svěráka. Takže naučili jsme se písničku zpívat a vlastně pracovali jsme s papírem a s kartonem v pracovních činnostech a ve výtvarné výchově a zase jsme měli matematické omalovánky. No, tak tam se to dá vlastně využít i do tělesné výchovy. Tady vlastně můžeme využít ty věty, které děti tvořily. Tak je dobré vytvořit v tělesné výchově třeba, nevím, pět družstev, kdy každé to družstvo má jednu větu. Tu větu rozstříháme na jednotlivá slova. Každé to družstvo musí mít stejný počet slov a umístíme je k nějaké metě na konci třeba tělocvičny a jejich úkolem je postupně běžet k metě určitým vymezeným způsobem a vždycky přinést ten jeden lísteček a na konci sestavit věty. Takže potom si o těch větách dál povídáme, určujeme druh vět a tak dále. Tak to téma svatého Františka můžeme využít právě v období Vánoc, protože svatý František je vlastně tvůrce takového prvního živého betlému, protože vlastně už od středověku byly Vánoce naplněné obavami z uchvácení lidské duše čertem. A to bylo údajně nejjednodušší právě o Vánocích prostřednictvím různých rituálů a pověr. Ve středověku bylo totiž zvykem nikdy o Vánocích nevynášet oheň z domu a především také tam byly různé tendence k čarodějnému věštění z dýmu a dodnes je zvykem přinášet z kostela posvěcenou pryskyřici, která při zapálení voní a podobně také františky jsou většinou vyrobeny z páleného dřevěného uhlí s přídatkem kadidla olibanum, což je pryskyřice z kmene kadidlovníku pravého.
Je to suchomilná dřevina volně rostoucí v Jemenu a v Ománu a používá se už několik, asi 5000 let. Takže je to taková stará tradice. A co se týče jesliček svatého Františka, tak když se svatý František usídlil na vrcholku hory v Itálii ve vesnici Greccio, získal si přízeň takového místního donátora nebo prostě šlechtice, který velmi sympatizoval s tou spiritualitou svatého Františka a sídlil na hradě. No a právě z té vlastně jeskyně nad tím hradem se měl stát nový Betlém. František se svými bratry uspořádal historicky první živé jesličky, aby zpřítomnil chudobu narozeného Ježíše. V jeskyně toho rytíře, toho šlechtice Jana, se odehrávala scéna chudoby, byly tam doneseny jesle, jesličky s dítětem, vůl, osel a lidé se svícemi a pochodněmi, aby osvítili temnou jeskyni. Od jeskyně až do lesa se rozléhaly písně a tma byla právě přeměněna ve světlo a jesle v oltář. Dítě z jeslí znovu v té scéně ožívá a rodí se v srdcích přítomných dávno zapomenuté betlémské dítě. Znovu je probuzené v myslích tamních lidí. A byl to tak silný zážitek a dodnes vlastně jesličky Betlém je vlastně emocionálně velice silná tradice, tak i tehdy si lidi odnášeli trsy sena jako relikvii, aby byly uzdraveny koně a domácí zvířata. No a na místě toho inscenovaného Betléma byl postaven první klášter, takže i my se můžeme to dětem přivyprávět a ptát se, proč tam udělal ten svatý František ten Betlém, že prostě chtěl zpřítomnit tu tehdejší chudobu Ježíška, který se narodil chudým rodičům. Je to vlastně velký Bůh, který se narodí v takovém prostředí, jako je jeskyně nebo chlév. Tak a přesto je tak bohatý, že každý rok nám naděluje něco hezkého pod stromeček a my se taky můžeme ptát naopak, co my bychom chtěli Ježíškovi dneska dát. Tak určitě ve školních třídách se vyrábějí betlémy, nejčastěji z papíru nebo z modelovací hmoty, tak můžeme uspořádat takovou aktivitu, kdy podle věku dětí, záleží na tom, jak staré děti máte, některé třeba prvňáci si to jenom promyslí, druháci už můžou něco málo napsat na lístek, promyslí si, co hezkého by chtěli Ježíškovi dát, co se jim dnes povedlo, co by mu chtěli svěřit, čím by se mu chtěli pochlubit, co krásného se mu se dnes přihodilo, co se povedlo, z čeho mají radost. A možná, že mají také nějakou bolístku, která je trápí a rádi by se jí zbavili, chtěli by jí obětovat a také by jí chtěli dát Ježíškovi. Tak můžeme třeba využít nějakého zástupného předmětu, kamínek nebo nějakou nakreslenou kytičku a ten kamínek může právě symbolizovat to, čeho se chceme zbavit, co bychom chtěli Ježíškovi dát, aby nás to nějak změnilo. Tak třeba někdo odmluvá doma rodičům a ten kamínek odnese k tomu betlému, k těm jesličkám a od té doby už se bude snažit se polepšit a už nebude odmlouvat nebo nebude ve škole vykřikovat nebo nebude se zlobit na kamaráda, nebo bude si uklízet pokojíček a tak dále. Takže to záleží na věku a jsou prostě různá přání. Někdo má radost, dostal jedničku, někdo prostě si získal přízeň kamaráda, kterou předtím ztratil. Takže to je prostě různé a každý tam tomu Ježíškovi může k tomu Betlému přinést alespoň dva dárky. A jak říkám, můžou to některé děti napsat, takže tam můžou dát lísteček a když se chtějí zbavit nějaké vlastnosti, která je dlouho tížila, tak tam odnesou ten lístek a to má pro ně taky vlastně takový efekt na postojích, které prostě pro ty děti jsou modifikovatelné a
tím vlastně se snaží tu špatnou, ten špatný návyk odbourat a uvědomit si, že se ho může zbavit, pokud bude chtít. Takže to je taky taková typická aktivita, kdy se ptáme dětí, co by chtěli dostat pod stromeček, tak určitě spousta dětí chce PlayStation, virtuální realitu, některé děti chtějí knížky, takže není to úplně tak, že se málo čte, hodně dětí chce knížky k Vánocům, tak se taky ptáme, co můžeme dát tomu Ježíškovi my, tak trošičku jakoby prohloubit tu atmosféru těch Vánoc, abychom se ptali také na to, co můžeme dát my. Že to teda není jenom o těch dárcích, které dostáváme pod stromeček, ale také o nás, aby to betlémské dítě se narodilo v každém z nás vlastně, protože každý můžeme na něčem pracovat. Tak pak bych jenom chtěla ještě v rychlosti ještě dušičky, tak taky jsou tady takové jako aktivity, které můžete využít v českém jazyce, takže tady zase vlastně nic konkrétního jsme si o dušičkách nevykládali, nebyl tam pro ty děti žádný výklad. Rovnou jsme přešli na to učivo, akorát, že vlastně tím učivem, tím obsahem těch věd byly vlastně témata, která se týkaly se dušiček. A tím se tam děti bezděčně setkávali nebo seznamovali s tím, co to obnáší, ten jako starodávný zvyk. Takže dnes je dušičkový den, doplní, jestli je to vytoznamovací, tázací, rozkazovací, takže vidíte, že tím nestratíme vůbec žádný čas. Vlastně tady ta témata oborová bychom museli stejně probrat, takže to není úplně volnočasová aktivita, určitě jinak by to vypadalo v družině, jinak to vypadá ve škole, když se zabýváme tím daným obyčejem. Dušičky jsou památkou zesnulých, rozsvět za svoje blízké svíčku, položíš na hrob dušičkový věnec a tam měli určit tázací větu. Dříve se na 2. listopadu pekly koláče, byly koláče plněné povidly? Ne, koláče měly tvarohovou náplň ve tvaru skřížených bílých kostí. Selky takovými koláči obdarovávaly chudé, pocestné a žebráky u postelů. Lidé v tento den darovali příspěvky chudým lidem. Jak se říkalo takovému příspěvku? Říkalo se mu almužna. Proč to lidé dělali? Věřili, že dobré skutky pomáhají ulevit dušičkám od očistcových muk. Co je očistec? Očistec je místo, kde se dušičky očistují od drobných špatností, které během života vykonaly. Můžeme zase tady ten text rozdělit na jednotlivé věty, můžeme je dát do skupin a tak, jak ty děti ty výsledky prezentují, tak si ty jednotlivé skupiny dozvídají i něco nového a tím je ta pozornost zaměřená na to nové téma a děti jsou potom pozornější a odpadají tam různé kázeňské přestupky, napomínání a tak dále. Takže dozvědí se, že každý dobrý skutek působí dušičkám radost. Co dnes můžeme udělat pro dušičky my? Dones na hřbitov kytičku nebo dušičkový věnec, zapal za své drahé zemřelé svíčku, dej dárek žebrákovi chudému nebo osamělému člověku. Doplníme správná znamenka za věty. Takže tady se zase dozvíme, že lidé plnili lampy máslem, proč to dělali, doplní otazník. Dělali to proto, aby mrtví mohli pokládat rozehřáté máslo na očistcové rány. Tak, no a na to navazuje zase další úkol. Napiš větu oznamovací, která odpovídá na potrženou otázku v tom předchozím cvičení. Jakou masku by si vybral a týká se to jakou masku by si vybrali do večerního průvodu ve strašidelných maskách, což byl taky zvyk, který se dříve na dušičky držel, chodilo se prostě v průvodu. A každý napíše větu a pak si tu masku nakreslí ve výtvarné výchově nebo prostě si ji vytvoří z kartonu v pracovních činnostech a tak dále. Takže pak už mají samostatně vytvořit věty a doplnit znamenka nebo uspořádat slova ve větě. Tady je, že jedna dušička se snažila napsat vzkaz. V každém slově napsala jedno písmenko. Navíc vyškrtněte ho a větu přečtěte a určité druh věty. Vymyslete a napište otázky k uvedeným odpovědím, že to teda vždycky musela být svíčka z včelího vosku, koláče, že se pekly tvarohové a že u stolu bylo vždycky o jedno místo víc, než bylo
než bylo strávníků a že pomoct můžeme dušičkám tím, že budeme konat dobré skutky. No a tady už jsou věty rozkazovací. Maminka ti přikázala, že nemáš zlobit sourozence, že máš pomoci s úklidem, že máš prostřít večeři, že si máš udělat domácí úkoly. Říkejte, co dušička chce, aby přišla do nebíčka. Tak to je typická věta, kde vlastně děti říkají, kéž bych přišla do nebíčka, nebo ať přijdu, a tvoří věty prací, které vždycky začínají daným slovem ať, kéž, nechť. Tak se tady hledají chyby v textu, no a zase to můžeme využít i v tělesné výchově, to je aktivita, která děti nesmírně baví. Na žíněnky umístíme sáčky, mikrotrnové sáčky naplněné vzduchem, zavážeme a úkolem dětí je dostat ten sáček, který se vzdouvá, tak jakoby je odfoukat na něj, na ten sáček, tak, aby se ta dušička dostala k cíli, nakonec té žíněnky, může se to uspořádat jako závody, takže děti vlastně odfoukají ten sáček nakonec žíněnky a tím nesmí ta dušička upadnout, dostat se mimo tu žíněnku, takže o to je to napínavější a oni vlastně zachrání tu dušičku a dostane se do nebíčka. Takže to je prostě taková aktivita pro druháky, pro prvňáky by se hodila a taky v mateřské škole taky můžeme využít a vlastně zařadit do pohybové výchovy. No, nebo prostě zachráníme dušičku, to je zase další aktivita, kde vlastně to zachránění dušičky je motivace k nějaké pohybové činnosti, označíme děti nějakou barvou, nějakým ústřižkem stejné, vždycky dvě děti stejné barvy a úkolem je utvořit dvojici, ne libovolnou, ale tak, aby našli stejnou barvu, aniž by se dorozumívali. Nebo vymyslíme, co můžeme udělat pro sourozence, pro spolužáka v lavici, jak potěšit starého člověka, babičku, dědečka a tak dále. Další. Tady zase reagují na nějaký signál. Tím signálem je, že si připraví výsledky příkladů. Výsledky těch příkladů jsou čísla, která najdou rozprostřené po učebně a na vyhlášení příkladů reagují tak, že se postaví ke správnému výsledku a tím vysvobodí tu dušičku. A pak tady zase jsou slovní úlohy, které se týkají teda pečení koláčů, těch tvarhových koláčů, nebo si můžou děti vymýšlet svoje slovní úlohy na jinou tématiku. Tak tady vlastně můžou vybarvovat dušičkové koláče a tak dále. A tady mají svíčkovou omalovánku, takže věty rozkazovací vybarví žlutě, tázací oranžově, věty oznamovací červeně a přací modře. Takže tady si vlastně přečtou v té lampě, to je ta lampa do průvodu, jsou tady různé druhy vět podle postoje mluvčího a ty vybarví podle toho barevného návodu. Tady jsou ještě omalovánky, kde vlastně zase podle výsledků podle návodu vybarví příslušnou svíčku danou barvou, takže výsledek 11 hnědě, 12 zeleně a tak dále. Takže to bylo k té památce zesnulých a úplně teda největší hit pro děti je svatý Martin. Svatý Martin přijede na bílém koni, to je prostě pro předškoláky a pro děti na prvním stupni je to prostě hit, tam zpíváme písničku svatý Martin, jede Martin na koníčku a tak dále, to prostě zpívají vždycky, když přijdu do třídy, tak to zpívají a čekají na začátek hodiny a vždycky mě přivítají vlastně od toho 11. listopadu už doteď, to mají hrozně rádi, strašně, strašně rádi hráli i to divadlo, tu scénu toho svatého Martina se žebrákem. Takže to je asi příběh, který celkem je známý. Martin byl voják ve Francii, jednoho chladného večera se vracel z vojenského tábora, u městské brány potkal žebráka. Soucitný Martin se nad chudým žebrákem slitoval. Martin rozsekl svůj vojenský plášť na dvě poloviny, jednu polovinu dal žebrákovi. Později voják Martin opustil vojenskou službu a usadil se do chatrče u řeky. O mnoho let později se stal biskupem,
stáhl se do ústraní a žil jako poustevník. Pro svoji skromnost a dobrotu se stal svatým. Za svého přímluvce si ho zvolili vojáci, husaři a dragouni. Je také ochráncem koní a hůz a domácích zvířat, jako patrona si ho zvolili také kováři, zbrojíři, rukavičkáři, kloboučníci a tak dále. Takže k těm tučně vytištěným slovům napíší slova opačná, takže ten smrad opozita. Pak si tam nacvičí dialog toho Martina se žebrákem, to se naučí, nebo prostě to dramatizují ve scénce, vyrobí si třeba toho koníka, nebo přinesou ty rekvizity z domova, takže pak se zabýváme tím, jaké vlastnosti měl, jaký byl, soucitný, skromný, štědrý, jaký by byl, kdyby měl právě opačné vlastnosti, takže zase tvoříme slova opačná. No a tady už je text té písničce, takže vyznačená slova nahradíme slovy, která jinak znějí, ale mají stejný význam. No a pak si ji naučíme zpívat. Dále vybarvujeme vždy dvě slova, která jinak znějí, ale mají podobný význam, nebo stejný význam, takže synonyma. Takže tu podkovičku, která zvoní, jak se zpívá v té písničce, tak tam vždycky to vybarví stejnou barvou, takže chytrý, bystrý, kamarád, přítel a tak dále. No a vybarvíme obrázek s bílým koněm svatého Martina podle zadání, takže tam vlastně tvoříme to pozadí, to takovou jako vitráž z těch jednotlivých barev. A tady se řadí slova ve větě, očíslováním slov tak, jak jdou za sebou, takže to se zase týká té legendy. Musí si uvědomit, že věta začíná velkým písmenem, končí nějakým znaménkem, musí dávat smysl a tak dál. Takže to je vlastně, to jsou slova z té, nebo věty z té legendy, že se schoval do husníku. Ty legendy jsou asi tři nebo dokonce více. Takže toto je zase ta druhá legenda, že mu prozradilo kejhání hus a proto musí každý rok na svatého Martina jedna husa na pekáč. Seřadíme věty. Macecha schovala jed do rohlíku a jeho konce toho rohlíku zakroutila směrem nahoru, jenže jak se rohlíky pekly, tak se vlastně zkroutily všechny, takže nepoznala, kde ten jed, kde je uschovaný. Takže zase se řadí věty tak, jak mají za sebou podle děje. Tady už vybarvíme rohlíky se správnými výsledky, vystřihneme a nalepíme do mísy. Ale nalepíme tam jenom ty výsledky, které jsou správné. A ty nesprávné tam necháme, vystřihneme a nalepíme do mísy ty správné výsledky. Tak a připojujeme k textu pranostiky, čteme a odpovídáme na otázky, nakresli do rámečku tři věci, které ti v poslední době udělaly radost. Co pro tebe znamenají? O kterou z těchto tří věcí by ses dokázal rozdělit? Které by ses uměl vzdát u někoho jiného? A jeden z obrázků vystřihni a dej někomu ve tříně. Takže něco pěkného, co dokázal, co se povedlo, co by chtěl sdílet, co by chtěl někomu dát. No, pak je to ta výroba toho koníka. A můžeme sledovat počasí, jestli teda bude pršet, nebo jestli bude padat sníh. Můžeme využít rytmickou gymnastiku, dělit děti na skupiny podle obrázku. Takže je tam těch aktivit hrozně moc. Já bych se ještě vrátila k té prezentaci předchozí. Integrovaná výuka, integrované učení. Tady jsem chtěla k tomu jenom doplnit, že tady ten systém výuky určitě počítá s nějakou poznatkovou bází. Asi nebudeme zkoušet děti, malé děti z těch jednotlivých zvyků, to určitě není cílem. Ale více než cokoliv jiného rozvíjí takto koncipovaný projekt nebo blokové vyučování nebo tematické vyučování, tak rozvíjí postoje. Už tím, že se tam propojují ty jednotlivé předměty, jednotlivé dovednosti, ale také ten obsah a ta atmosféra, která provází ten celý projekt. Takže určitě není dobré to
brát jenom v jednom předmětu jako samostatný vyučovací předmět nebo udělat z toho kurzového tématu jenom jeden jednotlivý vyučovací předmět, ale udělat to tak, aby to téma bylo skutečně mezipředmětové, aby to děti mohly aplikovat napříč různými vyučovacími předměty. Takže je to zaměřeno na to prožívání těch tradic ve škole, na kompetence, na rozvíjení kompetencí, jak jsme hovořili o té občanské kompetenci, ale i jiných kompetencí. I tady se učí řešit problémy nebo prostě komunikovat. A hlavně se tam učí tvořit a nevyplňovat jenom ty pracovní listy, ale je tam prostě nějaký prožitek, nějaký postoj, něco jakoby nového, co je zajímá, co chtějí zjistit. A není tam důležitý úplně jako vyplnit, jestli je mi rozuměno, není tam důležité vyplnit jako třeba matematice nebo v češtině, ty pracovní sešity jsou opravdu naplněné neustálým vyplňováním, doplňováním, vypisováním, že není někdy ani čas, protože ty rodiče to zaplatili a chtějí, aby se to používají, tak není čas, protože je tendence ty sešity teda vyplnit, když to v některých školách samozřejmě rodiče hradí, tak není tam už časová kapacita, aby jsme si o něčem kolikrát popovídali, aby jsme se nad něčím zamysleli a aby jsme rozvíjeli vztahy nebo postoje k sobě, k druhým. Teď je taková tendence dělat z toho wellbeingu a spokojenosti dětí ve škole učivo. Takže vlastně dětem by vzniklo zase nové učivo, jak se učit o svém zdraví, o tom, jak být zdravý. Tak podle, možná na to máte jiný názor nebo stejný, podle mého názoru ten wellbeing se prostě žije tím, jak ty předměty na sebe navazují, jak ta témata na sebe navazují, tak z logiky věci to dítě chápe smysluplnost toho tématu, významnost, ta témata, vůbec ty všechny aktivity, které probírá to dítě, tak chápe jako subjektivně smysluplné. Takže ten wellbeing je právě tím, jak se to dítě učí, jak to, co prožívá. Takže to je podle mého názoru wellbeing, protože už zase se ve školách objevuje velký tlak na výkon a vlastně ve všech předmětech se řeší nějaké problémy. Ty děti mají problémy se spolužáky nebo doma různé obtíže, takže navštěvují školní psychology, jsou taky samozřejmě třídnické hodiny a řeší se problémy a matematice zase problémové vyučování, zase pořád se jenom řeší úkoly a vyvozuje se nové učivo, objevuje se a je tam prostě pořád výkon, neustále znalosti, poznatky, dovednosti a někteří učitelé mají pocit, že to dítě má jenom tu levou část mozku, tam, kde je ta kognice, kde je rozvíjení toho poznávání, taková ta rozumová část toho člověka, ale všechny děti mají i tu pravou hemisféru, prostě ty emoce, ty postoje. Tak buď chceme teda vychovat to dítě, řekněme, takové, které tenduje k neuroticismu, neurotika, anebo chceme vychovat dítě a provázet tou výukou a tím vzděláváním dítě, které má, které je všestranně rozvinuté, které ano, dokáže mít metakognitivní strategie, dokáže se učit o svém učení, dokáže myslet různými způsoby, ale také má rozvinutou tu citovou stránku. Takže i to krásno a ta krásná témata. A když třeba komunikuji, diskutuji se svými studenty, proč třeba je ve třídě šikana, tak stejně nakonec dojdeme k tomu, že to je tím, že ty děti mají málo osobních vzorů. Spoustu dětí má úžasné rodiče, má vynikající vzory ve svých rodičích. Jsou děti, které prostě hledí na televizi a tam těch vzorů ve filmech nebo prostě tom, co dostávají do sebe, když prostě zůstávají sami se sebou, tak nejčastěji hrajou hry nebo prostě koukají na televizi, tak tam těch vzorů úplně moc jako není, těch kvalitních vzorů. Takže od toho je škola, proto se snažíme být dětem příkladem a také dbáme na výběr toho obsahu
to, co vlastně těm dětem říkáme, tak i tím vlastně formujeme to dítě a ukazujeme na nějaké příkladné osobnosti, příkladné osoby historické. A i ty legendy, které třeba se nezakládají vždycky na pravdě, tak i to je to krásné, s čím bychom mohli děti nebo měli ty děti seznamovat. Protože oni chtějí ty Vánoce prožívat hlouběji. Oni mají také potřebu se na něčím hlouběji zamyslet. Takže to dítě může být spokojené jenom, když je rozvíjené všestranně. Takže jak ty poznatky, tak ty emoce, různé typy inteligence. Říká se, že člověk je a i dítě je biopsychosocio, spirituální jednotka, takže tam ty tendence jsou. Být tedy, mít uspokojené ty biologické potřeby, ale také ty psychické, ty vyšší. Všechno je to, se to odehrává na nějakém sociálním kontextu a i ta potřeba vnímání něčeho jako tajemného, tak to tam taky u těch dětí je. Takže oni potřebují vzory, potřebují tu pozitivní atmosféru a to, co je zasáhne také v tom pozitivním smyslu, to, co je opravdu krásné, protože těch problémů u některých dětí doma i ve škole je strašně moc. Takže tohle by možná mohl být takový příspěvek k tomu well-beingu. Tak to už, jak jsem říkala, můžeme využít pro to projektové, tematické, blokové vyučování i ve volnočasových aktivitách. To můžeme nějak zařadit do školní družiny. Takže ta témata by měla být tedy nějakým způsobem propojená a určitě je pro ně motivující, když se tam objeví i ten regionální přístup, když jsou v tom zařazeny ty regionální prvky učivu. Takže určitě jinak to prožívají děti na Moravě, jiné zvyky prostě jsou na Plzeňsku, tak tam, pokud umíte tam zařadit ty regionální zvláštnosti, kterými žije vlastně celé to společenství kolem, tak se na to dá udělat úplně vynikající celoškolní projekt, který prostě přesahuje až jakoby rámec školy, na kterém participuje vlastně široká veřejnost. Takže to by asi bylo pro ty děti to, co by je dokázalo možná jako podchytit a motivovat. Takže jsou to vždycky ta témata, která jsou daná od nás ze spoda. Je to určitě výhodnější pro nás učitele, než to, co se nám dá z centra nebo z hora jako prostě povinnost. Takže když nám dá někdo ty hotové pracovní listy, tak to vlastně podporuje jenom tu naší rigiditu, že pak jsme neochotní něco nového tvořit a ušít tu učebnici svoji nebo ty svoje pracovní sešity dětem přímo na míru. Takže určitě je dobré ty pracovní listy třeba používat, nějak se jimi inspirovat, ale určitě tam dát nějaké svoje nápady. Takže bránit se té pasivitě těch dětí, aby žák opravdu nebyl jenom vyplňovač, ale opravdu aktivní subjekt toho vlastního utváření, aby vlastně utvářel i ten vzdělávací proces, i tu výuku, nosil materiály do vyučování, knížky, rekvizity, sám to chtěl vyrábět a sami se pak děti ptají, kdy v tom budeme pokračovat, kdy zase si něco vyrobíme, kdy zase budeme to divadlo hrát a opravdu je to pro ně silně motivační, takže určitě to není obsah memorování. Tak do té prezentace jsem dala i takovou doporučenou literaturu, folk song, tam jsou právě ty původní nápěvy, ty písně, které se zpívaly při různých příležitostech. Pak jsou tam i odkazy na literaturu, ve které se popisují ty jednotlivé zvyky. Samozřejmě, že od autorky Schottnerové lidové zvyky jsou úplně ideální pro ten první stupeň nebo pro učitele, ze kterých tam z té knížky můžete čerpat taky mnoho inspirace. No a potom teda Český rok od jara do zimy, nebo co se týče integrace, tak integrace obsahu vyučování ještě v roce 2008 trochu možná předběhla dobu, takže možná, že pro někoho může být určitým vodítkem. No a potom na metodickém portálu taky najdete mnoho inspirace, mnoho materiálů pro slavení svátků a pro lidové zvyky a tradice.
Takže bylo by to ode mě vše. Já bych teda se teď podívala na ty vaše dotazy. Ano, tady paní kolegyně píše, jestli máme zkušenosti s nějakou tradicí, která se váže k lednu nebo k únoru. Samozřejmě teď únoru, o tom jsem mluvila, o těch tématech, hned na začátku, a co se týče ledna, tak určitě Tři králové. Tři králové je taky v tom předškolním vzdělávání už jako notoricky známá aktivita a určitě by bylo dobré, kdyby se přesunula i na, nebo kdyby se rozšířila i na ten první stupeň a na druhý stupeň, takže určitě Tři králové. Co se týče února, tak Hromnice, to je taky hodně inspirativní záležitost, kde se dá hodně vyrábět, hodně hovořit. Tam je to ta tématika toho světla a vlastně nadcházející jaro, takže určitě Hromnice. Ale jak jsem říkala, tak kdo chce, tak i svátek svatého Blažeje 3. února, svatá Dorota 6. února, to je vlastně hodně těch lidových zvyků, tradic bylo založeno na obchůzkách, takže tam také svatá Dorota chodí, doprovázel ten průvod většinou i farář, učitel. Tak něco podobného můžete udělat ve své školní třídě, v herně, učebně, nebo prostě napříč školou, nebo prostě můžete jít do terénu a tu tradici, prostě ta tradice na některých regionech je stále živá. Svatý Valentín, to je taky svátek, který je zkomercionalizovaný, ale my určitě chceme, abychom tam získali nějaký hlubší vhled do toho svátku. Tak tam je úžasná aktivita na takový ty přáníčka, kdy děti každý nakreslí něco, co by chtěli, něco hezkého, nějaké srdíčko nebo kytičku, potom ten papírek smotají, přeloží a každé to přáníčko od každého dítěte se dá do hrnečku, hrneček se dá dnem nahoru a teď ty děti jednotliví si losují a mají tam prostě nakreslený od prvňáků krásný obrázek, který pro ty děti je úžasnou spruhou a zase je velmi motivující a je to pro ně opravdu hezký a zahřeje to u srdce, protože je to dárek od někoho a vždycky, když to dítě otevře, tak jim zajiskří oči, že tam prostě má velké srdíčko nebo nějakou kytičku, děti, které umí psát, tak tam můžou napsat nějaký povzbudivý vzkaz nebo nějaké prostě přání. A může to být konkrétně konkrétnímu žáku, nebo když se děti právě v té první třídě třeba neznají, tak tam se losuje, aby každé to dítě mělo nějaký vzkaz. A pak u těch starších dětí je dobré to samozřejmě zkontrolovat, co tam děti píší, co komu přejí a můžou to udělat adresně nebo zase anonymně. No, na Mosopust mám materiály i postní období, materiály, Valentín se u nás neslaví, jen týden rodin v únoru. Ano, výborně, tak to je určitě taky dobrá zpráva, protože ten Valentín je opravdu hodně zkomercionalizovaný, podobně jako Halloween, ale je to na újmu toho svátku, je to škoda, protože tam těch aktivit k Valentínu, těch hezkých aktivit a zase se k tomu váží zajímavé legendy, tak je škoda toho nevyužít a já doufám, že se nám podaří do té metodické příručky to také zařadit a třeba i když učíte na jiném stupni, tak si tam můžete ta témata jakoby přetransformovat pro věk svých žáků podle toho, jak potřebujete. Takže ještě nějaký dotaz. Vidím tady od paní kolegyně ten jeden dotaz. Vidím, že teda nikdo další nepíše, takže pokud nejsou žádné dotazy, já je teda aspoň nevidím další, tak vám děkuji za pozornost a přeji vám teda krásné prožití adventu, aby bylo opravdu ten advent opravdu klidný, prožitý v tichosti a v klidu a aby to byla opravdu příprava na Vánoce, na takové ty Vánoce neskomercionalizované, na ty hlubší, kdy opravdu tu atmosféru přinášíme i dětem a vlastně v tomhle jdeme příkladem. Takže přeji vám klidný advent a krásné prožití vánočních svátků a všechno dobré do nového nadcházejícího školního i kalendářního roku. Ať se vám daří a přeju vám hodně zdaru i v tom oživování těch lidových zvyků a
i co se týče těch zvyků, které jsou méně známé, aby se podařilo je oživit, aby tím ta třída, školní třída opravdu žila. Takže děkuju mockrát za pozornost, mějte se hezky.